Dobré dopoledne, panstvo. Vítám tady Daigna, vítám tady Kubína, vítám všechny, co se tady na to dívají nebo se dívají ze záznamu. Tak, Kubíno si vybral tady Otomo z Shoguna dvojky. Uvidíme, jak nám to půjde, jestli se to bude sekat nebo nebude. Případně bych to musel do příště přehodit na jiný disk. Nic jiného mi nezbývá zatím. Jak se máte všichni? Co dneska plánujete dělat? Já budu hrát tak cca do dvou maximálně, možná před druhou skončím, potřebuji jet ještě za kamarádem. Děkuji Kubí, jest to smazal. Tak, jak to uděláme? Máme tady reklámky, dobře je to, že to mažete. Kubíno, budeme chtít krátkou kampaň. Hned máš funkci, viď? Jde to. A co budeš plánovat, nebo co plánuješ na dnešek? Dáme krátkou kampaň. Takže podmínky vítězství obsaď Kyoto a staň se Shogunem. Ovládni 25 provincií, včetně těchto. Bungo, Buzen, Higo, Hizen, Nagato, Suo, Tsukushi a Kyoto. Vrátit se domů, jsi někde na chatě nebo někde na odpočinku. Obtížnost si dáme takhle tu těžkou, to stačí. Realistický boje dávat nebudeme. Úvodní výzva vysoká, je mi to jasný, nic lehčího byste taky pro mě nevybrali. A my si dáme zatím ten začátek. Tak uvidíme, dáme spustit hru. Mezitím. Snad nám to nepadne, ty hry občas, nebo ty hry, ten Shogun většinou padá, nebo mně se to tak dělá, nevím, jestli to dělá i u vás, ale minule, jak jsme hráli vlastně ty bitvy, tak mi to taky padlo, tak snad nám to nepadne. U dědy jsem a mám tu jen mobil. Ale tak odpočinul sis, ne, užil sis trošku, odreagoval ses. Afabri, vítej, vítám tě, kamaráde. Strangers have come to our shores. Máme tady videjko, tak se koukejte, kochejte. Weapons of smoke and fire. Weapons that kill without honor, without skill. To možná padá jenom mě, no. But even so, these foreigners and their guns could give a man power and victory. And victory wipes away. Truth has come with the foreigners, and souls can be saved by following the church's teachings. Heathens who cling to the old ways will be compelled by the power of Christ to kneel before God. Ten Šešek má webku od kdy? To jsem tu tak dlouho nebyl. Nebyl, sraž na to. Jinak jí mám dlouho. Teď většinou ty streamy mám. Bude Warband? Bude. Někdy jo. Tuto hru jsem dostal zadarmo na Steamu. A ještě jsem nehrál. Shogun je superová hra, hele. Ale už si taky moc nepamatuju. Jak to hraješ jednou za čas? Předtím jsem to hrával pořád. Takže jsem věděl co a jak. Ale teď už si to za tolik nepamatuju. Jsem to nehrál dlouho. Dlouho. Jinak Dogino, vítej kamaráde. Dneska dodělám to intro a zítra by to mělo vyjít. Tak promiň, pohodě. Občas se to zasekne, prostě ten disk je to, ale nemělo by to být snad tak strašný. Musel jsem si to koupit samozřejmě. Kubíno mi tady vymyslel takovouhle hru. Která tam bohužel není, nebo hru frakci, která tam není, takže jsem si ji musel dokoupit, ale pět Eček. Co ty Dogino, jak se máš vůbec? Jinak pokud to začnu vydávat, tak se připrav, že budeme muset točit. Tak, dostali jsme první úkol v dobré víře.
Dragone, vítej, vítej. A tak já ty Empire jako taky, máme tam nějakou komunitu, nebo se snažíme tvořit komunitu, takže to ty Empire budu hrát dost často. Dá se, klidně napiš a zase natočíme. Možná bychom mohli zítra. Možná bychom mohli zítra. Tak, postav následující budovu kapli a získáme slovo boží. Konvertuj populaci na křesťanství plus jedna náboženský zápal. Zbývající počet ročních období jsou 4. Tak, jak se stát šogunem, jo? Tak záleží, kdy zítra, viď? No, no, no. Ještě si napíšeme. Tak, co pak tady máme? Musím se podívat, jak to tady vypadá. Co tady máme vůbec? Všechno možný. Kapli. Já bych asi nejprve dal asi tu kapli. Plus jedna spokojenost pro křesťanskou populaci. Zrychlé osvojení umění či. Plus 5%. Zvedne nám růst. BTF, zkoušel jsem troj a docela propadák za mě. A co tam je tak špatného? Jako vypadá to strašně, ale asi co bude sekat, sakra. Takže tam prozatím dáme tu kapli. Budeme muset zvednout jídlo, takže dáme tady vylepšené závlahy. A teď mě zajímá, jakou máme armádičku. No máme úplný prd a já na to teď nemám peníze. Takže teď budeme šetřit a příštím kole teda rozjedeme nějakou tu armádu. Jo, tady máme taky pár jednotek. A s kými tady bojujeme? Šoni, jo. Jo, máme nějaký loďky. Takže rovnou ti dám do přístavu pro jistotu. Na to, že ta hra je skoro za 1000, tak je, na to, tak je tam toho málo. Já vůbec teď nevím přesně, co tam přidávali. Hele, co tam přidávali? Misionář. Hele, já si vezmu tady toho agenta. Půjdeme rovnou to tam prozkoumat. Tady nemáme s nikým teď válku momentálně, takže budeme chtít tvořit jenom armádu, případně to spojíme a budeme nejdřív obsadit tady to místo, ať máme od toho pokoj, od všeho. A rovnou se tady ještě podíváme na znalosti umění. Buď můžeme začít teda Bushido nebo Cestači, já bych prozatím dal plus 1% bonus ke klanové výši zdanění, tím začneme, ať máme i spokojenost a další takovýhle věcičky. Co se týká diplomacie, máme tady nějaký už přátelství, obchod probíhá, takže se do toho zatím matlat za stolik nemusíme. Lhostejný, ty jsi lhostejný, jo. Co požádat třeba obchodní dohodu? Ne. A vojenský přístup, to nebudeme řešit, požádat o spojenství, to pochybu, že by to vyšlo, ale zatím s náma nechtějí válčit, takže na to prdíme. Co tam máte? Je paradox, že mám o prázdninách míň času na chození na streamy, tak jezdí všude možně, že o prázdninách, jezdíš s rodičema na náštěvy, jezdíš na chatu nebo jezdíš kamkoliv, že jo, takže se to dá pochopit. Mám otázku. Mám otázku, to jsou prorobený a i starý trpaslíci, lebo Torek má snížený jednotky o stupeň. Ale já jsem ještě přesně nekoukal na ty ostatní trpaslíky, jak jsou na tom. Jo, takže Dogino, ty jsi to koupil teda, to DLCčko teda, do troj a žádná sláva, jo, že jsi utratil za to takový prachy, to jsem teda nečekal. A troj nebyly zadarmo nikdy, ne? Nebylo náhodou, když to dali poprvé na Epic, že to tam dali za nějakou rozumnou cenu. Já si myslím, že to tam bylo nějak, ne? Za rozumnou cenu. Nebylo to zadarmo podle mě za začátku? Podle mě to bylo zadarmo na Epicu za začátku. Teď asi ne, ale za začátku, když to vlastně vyšlo, tak to bylo zadarmo. Jako keď byl troj zadarmo, podle mě dobrá cena. Nedohrál jsem ani jednu kampaň, ale pár hodin jsem tomu dal. Hele, ta troj není tak strašná, jako je tam graficky je to tam teda hodně, jako ty města katastrofický, to jsem říkal i ve videu, že s těma městy, s městami si mohli dát trošku záležet, že to fakt jako není žádná sláva, ale jednotky vypadají dobře, ty bitvy, když bojuješ, taky vypadají dobře, ale ty města katastrofa, třeba ty suroviny super, máš tam suroviny navíc, co se mi líbí třeba. Tak dostali jsme úkol, cesta pušky,
Najmi následující typ jednotky. Vylepšení Ashigaru s mušketami. Jasně, jasně, jasně. Já potřebuji nejdřív ale vzít si toho agenta a potřebuji zjistit, jak to tady vypadá. Ty mi tady přestaň kecat. A nějaká armáda tady je. Já to začnu tvořit teda tady. Uděláme teda, co tady máme. Já bych jako nějak se tady zbytečně nezdržoval. Uděláme obyčejné jednotky. Dáme Ashigaru s Yary, dáme si nějaký střelce. A možná to uděláme takhle, ať můžeme verbovat ve více provinciích, tak to uděláme takhle. Něco málo naverbujeme, pak to spojíme a půjdeme bojovat. Narval jsem do toho skoro 1200 a mám z toho požitek, jako bych si nic nekoupil. Raději Warhammer 3 než 3, no tak jako dá to rozum, že ta 3 nebude zas tak jak Warhammer. Hlavně vem si, kolik toho je, třeba do Warhammer 2, co se DLC týče, a 3 není ještě ani na Steamu k dispozici. 3 snad ani na Steamu nebude. Proto to dali na Epic, že jo? Aby to byla pro ně taková jako top pro ty hráče, to, co hrajou strategie. Bude, v září má datum vydání, jako myslíš troj na Steamu? Ashigaru s lukem, krásně mise byla úspěšná, slovo boží, osvojil si z umění, dostal si úkol, postav následující budu Nanbanská čtvrť, jo. Tak to asi počká, kamaráde. Já bych zatím si tady dal teda spokojenost celému klanu, se nám to tady zbytečně nebouří. Jo, tady je ta armáda, oni už takhle na mě jdou, jo. Dokážeme se vůbec ubránit. Tady se nám to bude bouřit, sakra. Tady se nám to bude strašně bouřit. Tam budu potřebovat něco dát. Hele, vrať se zpátky. Na nule. To by mělo být v pohodě. Posuneme se malinko. Tohle nevím. Kubíno, co bys udělal? Stáhneme se z toho buzenu? A nebo tam budeme bojovat a umírat? Já se obávám, že máme tady dvakrát Ashigaru s Yary, dvoje střelce. Oni toho mají daleko, daleko víc. Úspěch. 28%. Špatné, to je špatné, to je špatné. Tak, co tady máme? Dáme si tady cesty. Dáme tady ještě nějaký jednotky. A tohle to asi podle mě nestihneme udělat. Boj, budeme bojovat. Myslím, že Troj ale má na Steamu stránku. Bude v září. Nevím, já vím, že když vycházelo Troj, tak řekli, že to bude čistě jenom na tom, na Epiku. Nevím, podle mě do toho bránil s vámi jako velitelem prohra neexistuje. Ale zkusíme, no to já stejně nemám. Budeme bojovat teda, dobrá. Jo, oni mi to takhle srovnají. Vysáháme první bitku. To pošlu na disk, datum vydání, o rozhodně videj. Dej to tam. Ale já si myslím, že ten Troj nehraje za stolik lidí, nebo koukal ses třeba na stránky, nebo na Google třeba, kolik lidí to tak hraje, ten Troj, to by mě zajímalo. Ouchi, Yoshioki. No jestli tuhle tu armádu porazíme, což bychom měli porazit, tak se obávám, že ta druhá armáda až přijde, tak to bude hotový. To bude docela nátěr. Nehraje to moc lidí, třeba tak jako třetina toho, co hraje Warhammer. No jo, no. Tak Warhammer je daleko, daleko lepší hra, jak Troj. Jinak vidíte, jo? Hra o trůny. Pecička.
Naši nepřátelé jsou stateční, věrní svému klanu a svému pánovi. Je mi líto, že musíme zničit, ale takový je osud. Takový už je osud. Tak tam jde o to, že Troy dostal bídu hned za začátku. Hele, dělal to pár lidí, no. Neměli podle mě na to ani takový rozpočet, ale ty města by mohly dotunit, jako měli na to dost času, mohli to prostě nějakou aktualizací dodělat, aby vypadaly jako nějak na nějaký úrovni, že jo. Ty města vypadají úplně opuštěně, to je... Tak, a tohle to bude prdel. Tohle to bude prdel. Já zaprvé nevím teda, z jaký strany půjdou, takže si budeme muset počkat. A jdou jenom z jedné strany? Super, tak to je ono. To je ono. Takže, hele, vás dáme sem dozadu, tebe dáme sem dozadu, dáme tam pušky a tebe dáme sem, tak, super. Mezitím máme čas si tady ještě pokecat. Hele, dá se třeba Troj hrát jako mulťák, že bychom si nikdy zahráli spolu. Dá. Mně teda ty města ani nepřišly zas tak špatný, mně přijde úplně otřesný teda. Jak jsem zvyklý prostě z toho Warhammeru, že to vypadá nějak jako udělaně, víš? Tak tady mi přijde to strašně odflákli. To bychom si někdy mohli zahrát, hele, Troj. Musíme počkat na to, až budu mít ten počítač a pak bychom si to dali. Třeba na streamu, hele, teď to bude super. Jestli ten počítač se mi udělá, dokážu to zaplatit a... Bude to zvládat i Warhammery, což by mělo zvládat. Tak bychom mohli, já budu chtít určitě Warhammer streamovat. To taky konečně přitáhne víc lidí, protože na to čekají jak na smilování. Takže budu chtít vlastně to streamovat. Budeme dávat třeba každou frakci, ale jenom zkráceně, abychom si je vyzkoušeli, zjistili, co tam můžeme, abychom se trošku naučili. Co se kupuje? Hele, kupuju desku, procesor a disk. To radši TK, prosím. No, uvidíme. To tvoje TKčko. To mě úplně naštvalo. I když jsem vyhrál, tak jsem stejně prohrál. Denny, vítej. Ahoj, kamaráde. Jinak Denny psal mi Vorax? Bokem. Tak jsem mu něco málo vysvětlil, ale i tak by bylo dobrý potom si s ním třeba zahrát nebo promluvit si s ním. Trošku mu domluvit. Tak jasně, že TK asi bude daleko lepší jak Troj, ale mně se tam v té Troji líbí strašně ty suroviny, hele. Mně se Troj celkem páčila, není to nejlepší Total War, například morálka rychle klesá jednotkám, no to mi tolikrát, ale to mi hodněkrát pomohlo, ale když tím klesla morálka. Nemáš tam lodě, jako asi hovoří Patrago města, ale zas páčilo se mi ty suroviny. Suroviny, super. Hele, suroviny, fakt super, to se mi líbilo. Máš tam to zlato, máš tam vlastně... to dřevo, jídlo, to jídlo je největší průser tam. Mapa kampaně mi přišla fajn zpracovaná, takže tak nějak. Warhammer 3 by som fakt chtěl ty suroviny, a to asi nebude, ne, ty suroviny. Tam to podle mě bude stejný jako klasická jednička, dvojka. To Troj udělali takový. Tady máme ještě tu krev, to je super tohleto. A ten Shogun v tady to mi strašně chyběl. Krát je budeme muset ustřílet. Tak on Troj zase tak špatný není, suroviny super, armády taky, ale ten content je prostě bída. No jasně, to je jasný. Ale střílejte, potřebujeme ustřílet. Tady ten generál, no, toho se obávám. No i když, střílejte ještě trošku dolů. Vystřílejte tady na ně. Já si tady pomalinku jako přesunu jednotky. Tak, super, za chvilku se vám budu zase věnovat.
Ale co vy tady vymýšlíte, chlapci? Wow, tohle je super. Nemají šanci. Nemají šanci tady cokoliv dělat. Já rozhodně budu chtít, ale s tebou jet sem. Co ta jednotka? Ona zdrhla. Aha. Takže zdrhej. Tady mezi tím bychom to měli úplně bez problémů pozabíjet, akorát teda mě trošku trápí. Že jsem... A Vordíku, nazdár kamaráde, ahoj. Tak, my si přesuneme ty jednotky a půjdeme sundat ty střelecké jednotky. Tohle je třeba fajn, dobře jsem tam dal tu, to kopí. Měli bychom to krásně pozabíjet. Potřebujeme akorát se zbavit ale tady toho, takže vyšlu tě sem, hele bacha, bacha, bacha. Nevím, jestli zrovna tady dělám dobře, ale stáhni se pro jistotu. Stáhnout. Tak, musím si to trošku stopnout, hele, potřebuji tě přidat a zase zpátky. Tak, stáhněte se dozadu. Já hlavně nechci, aby mě obešel tady ten Newma. Okamžitě do něj. Paráda, nemá šanci. S jízdou to teda objedeme. Bezva. Trošku je tady napumpujeme morálkou. A vy začněte to prosím kropit. Tak, parádně tady už střílíme. Bezva, podívejte se, jak se nechávají kropit. Té vodo. Paráda, morálka jim to stejně nevydrží. Nebo nevydržela. Ale potřeboval bych to tady střílet. Super, takže tady ty zdrhly. Takže okamžitě jdeme do nich. A i tak mi tam toho padlo docela dost, ale... Tak, už to zrychlíme trošku. Tak, teď se podíváme na to, jak to tady náš generál rozjede. Bezva. Hlavně prosím tě nestřílej, jo? Střílejte sem jenom, ale zbytečně tady nedělejte nějakou neplechu. Tak, už to zrychlíme, protože máme hotovo. Ukonči bitvu. A jdu si přečíst, co tam píšete. Moment. Sice v troji není tolik vela frakcí, ale každá má unikátní mechaniku, pravda. Ani tak moc ne, troje mají de facto stejné mechaniky všichni a pak je to tam ten zbytek. Nevím, mně se to třeba líbilo, co se týká těch bojů. To se mi líbilo. Vordíku, co ty? Jak se máš? Co je u tebe nového? Mně by se tam líbila nějaká neutrální frakce, která by neměla vztahy ani s Achajci, ani s Trojany. Mám pocit, že to tam mají ty Amazonky. Ty Amazonky jsem chtěl, ale až budeme mít ten počítač, tak dáme ty Amazonky. Ty mám i připravený, že budeme chtít hrát. Ten Achilles, to jsem byl úplně vždycky šťastný, že jsem ho rozsekal. To jsem byl úplně spokojený. Kaštánku, tebe jsem taky dlouho neviděl. Ahoj kamaráde, ahoj, vítám tě. To je základní Shogun, to je Shogun základní, no. Akorát teda jsme si dokoupili tady naší novou frakcičku. Klan Otomo. Co to vidím? Koukám změny na streamu, super. A jaký změny? Co vidíš? Jaký změny, hele? No mám tam ty banery trošku upravený, trošku to vypadá jinak. Mám kamerku, tu už mám ale delší dobu, jak by se řeklo. No máš webku, no jo. Tak, máme tady komplet teda armádu. Tak, i kdyby na mě zautočili, oni tady budou umírat, stejně pacholci mi ne. Tak, co můžeme ještě udělat? Já bych chtěl sem dát plus 4% k příjmům z obchodu. Pirátský doupě. Nemůžeme něco tady spíš udělat?
Tohleto oprava teď nebudeme, já sem budu chtít asi dát nejspíš buď ten přístav, anebo si sem dáme další kapli. Možná ta kaple by byla dobrá. Další, co tu není půl roku jako já, taky jsem se divil. Já budu akorát potom muset toho šoguna asi předat, dát na ten, na jiný disk, jinak tady zdechnu z toho. Dáme tam cestu, jako první věc. A dáme další kolo, uvidíme, co udělá počítač. Tak rád tě poznávám, aspoň takto stojím hlas. Takto stojím hlas obličejem. Kaštánku, ahoj. A co ty vůbec? Vy furt jezdíte někde po dovolených s dětma? Že sem nechodíš tak často? Tak, jak to tady vypadá? Hele, ty armády... Nevím, jestli zrovna se mi tam jako chce jít úplně takhle, ale... Uděláme z toho teda jednu armádičku. Akorát teda budeme muset tohleto opravit. 140, to mě tak nezrujnuje. Dáme si tady rovnou nějakou tu kapličku. Dáme si tam nějaký jednotky. A asi tam zalezeme si komplet ještě. Ještě tam zalezeme, potřebujeme budovat armádu, tohle je málo. Tohle to mi teda ten život fakt nezachrání. Tak, vezmeme si střelce, nebo kopiníky, vezmeme kopiníky. Koukneme teda ještě jednou na tu diplomaci, jestli náhodou, tady nikdo není. A co třeba požádat o spojenectví? Prozatím. Dobře. Zatím nám to stačí, budeme mít víc problémů než užitku, takže tohle to nepotřebuju. Ještě bych chtěl ta Sagara, co třeba... Požádat o obchodní dohodu, já vím, že vám nemám co nabídnout, já to chápu, požádat o spojenectví. Nebo nemusíme, no nemusíme, zatím nebudeme dávat, kašlem na to. Tak, jednotky teda děláme, opravujeme, můžeme jít krásně dál. Ty si především sežen ten PC, nebo to PC, nebo udělá PC boom a budeš mít hovno. To je taky pravda. Ne, tak už se na to pracuje, hele, měl bych dostat seznam těch součástek. Já potřebuji ten disk, to je jediný, co mi tam dělá zle. Procesor a deska. Majkino, nazdár, vítám tě. Jo, a závody a vůbec léto, ale často streamuješ ráno nebo dopo a to nedávám. Občas i večer. Jo, no, když stávám ve 12. Ale i tak, přišli jste sem, to je důležitý. To je důležitý. Nenechali jste mě ve štychu. Tak, rozhodně si dáme tady to Dufuken. Minus 5% náklady na údržbu všech armád a flotil a pak se vrhneme tady na ty samuraje, což už jsem mohl udělat asi teď, ale... pojedeme takhle. Co tato armáda? Ty brďo. Hele, pojď si mi podívat ještě tady, jak to vypadá. Tak. Ale tak tohle armáda bude hodně těžká, teda hodně těžká. Dáme ještě nějaký ty jednotky. Tady budeme stále tvořit, takže si tady dáme nějaký pušky, by bylo dobrý. Tak, tebe pošleme sem. Tahle armáda, nevím, ještě možná budeme muset přidat nějaký kopí. Já furt dělám tady střelce jak ňouma, ale potřebujeme tady dát nějaký kopí. Dogi, nemůžeš úplně porovnat Warhammer a Troy, protože Warhammer je nejlepší spolu a historicky ladění Rom 2 nejlepší hra v sérii a Troy dělalo nové studio v Bulharsku. Říkám, že asi neměli tolik peněz a za tolik lidí se na tom nepodílelo. Když jsem měl spojence v Shogunově, vždy mě zradili. No tak. No proto nerad uzavírám dohody, ale já potřebuji se nejdřív vypořádat tady s Shoni a až potom budeme bojovat proti každému.
Tak, jeden z hlavních klanů byl zničen, Mori bylo zničeno, zajímavý. Naverboval si válečníky, no jenže tady je, víš co, tady mají hodně jednotek. Já ještě na to nejsem připravený. Tady se mi dělá nějaká jednotka, jak jsme na tom tady s tím pořádkem? Tři, jo, to znamená, že já můžu klidně tuhle armádu taky, tuhle jednotku přesunout. Dobrá. Takže myslím si, že tak za tři kola můžeme jít do boje. To je nová série, něco takového, no. Chtěli jste někteří Shoguna, tak dáme Shoguna. A Fabre, jak to, že Troy je o dost novější o 3 roky a je to horší než Warhammer 2? Hele, ber to tak, jak říkám. Ty brďo, teď jsem se lek. Na Troy pracovalo menší skupina lidí, asi neměli tolik ani peněz na to, aby mohli udělat něco pořádného. Ty kráso. Oni na mě zautočili. Tam jde o to, že se na tebe naštve Shogun, no a tak všichni jdou radši s Shogunem. Se mnou mají jít, ne s žádným Shogunem. Ale co tady, budeme vyčkávat nebo na ně zautočíme? Jako bylo by nejlepší, možná jim dám trošku času, jestli by na mě nechtěli na to, ale jestli by nechtěli na mě zautočit. Patragon, úplně to vidím, Troje je teď propadák a počkej 2 roky a bude to úplně jiný. Jako myslíš, že to bude ještě větší propadák, nebo to bude hra, která se nebude hrát, anebo ještě vylepšej. Ne, byli jsme pod Shogunem, ale prostě mě vždy zradili a vždy poslali armády do Týlu a tím se musel vše zastavit. A stálo to třeba 10 tahů. Hele, budeme bojovat nebo počkáme, až na nás zaútočí? Já bych si radši dal obranou bitvu. Tož otázka. No, tož otázka, Dogino. Co myslíš, že to bude? Jaká varianta? To odbojujete, pane? Ty já dostanu. Já mám strašně málo pěchoty, ale. Strašně málo pěchoty. Kubíno, mám málo pěchoty. Jestli tohle to prohraju. Počkej tak, já bych počkal, hele, já bych počkal ještě jeden tak. Jeden tak počkáme. Ne, to jsem nechtěl. Uf, to jsem se lekl. Tak mohli by to aspoň trošku vylepšit. To by mohli, no. Tohle bude raketa, tohle to. Ať on nezabojuje, nebude bojovat, nebude. Tady ty loďky mě tady se smahnou, jak zajíce. Ale dobrá, hele, máme tady bohatství z obchodu této provinci, přesnosti pro všechny jednotky a truhly luxusního zboží, jo, v počtu plus 5 lukaři, anebo papírny. Ale já se spíš nejdřív půjdu vypořádat s touhle armádou. Co tam zase? Naverbuj si draky jako ve Warhammeru a vyhraješ? Ty draci by mi tady pomohli, no. Ale jako jo. Asi to dáme. Máme převahu střeleckých jednotek. Pokud je dobře rozestavím, mohli bychom je sestřílet a postřílet. Horší jsou ty samurajské sluky. A vaše povolání? Takhle přicházíte o příjmy a co jsem zjistil, tak Shogunovi ti AI obléhá hrad i do kapitulace, takže čím dřív se ho zbavíte, tím líp. Dobrá. Patragon, jako vidíš dnes fotbal vaší ligy, Plzeň versus Karviná a Praha nevím s kým, myslíš Slávy s Baníkem? Já bych byl rád, kdyby Slávy vyhrála proti Baníku, potřebujeme to jako sůl vyhrát a spravit si chuť po Legii. A Plzeň podle mě vyhraje, i když Karviná umí kousat, takže je možný, že bude remíza. Spíš mě zajímá, jaký další díl vymyslí, protože už vydali toho tolik, že snad už není z čeho vybírat. Je možný, že třeba se vrhnou do Rom trojky. Ani nevím, jestli má být počkat.
sníh, aktuální počasí, já myslím, že to počasí bude stejný, jednotka trvá déle, než se během odpočinku zotaví a vyčerpá. Když zkusíme počkat. Sucho, to je lepší. Jsem Plzeňák. No, rozhodně bych si dal rom, než nějaký jakoby něco podobného jako Empire nebo Napoleona. A nebo nový Shogun třeba. Já si myslím, že kdyby udělali novýho Shoguna, nebo do tady tý něco přidali, trošku to upravili, aby třeba ta hra tolik nepadala, aby tam dali nějaký nový třeba, já nevím, jednotky, graficky zpracovaný, remaster, něco takového, tak si myslím, že k Shogunu by se vrátilo o dost víc lidí. Já jsem Plzeňák, ale raději bych nebyl, ale tak to neber. Tak, tohle bude dobrý, tohle bude dobrý. No, on podle mě na mě útočit nebude, že jo? Podle mě na mě útočit nebude, což teda je samozřejmě průser. Optimalizace by stačila, Shogun už je takhle perfektní, možná bych tam přidal více různých různorodých jednotek, ale jinak už více lepší nejde. Ne, tak já bych tam graficky ještě bych to třeba o kousek ještě trošičku bych to přidal, ještě ten stupínek. Hordíku teď bude Warhammer 3 a pak otázka, no. Mně by se líbilo něco třeba Pirátská doba, nebo ta královský loďstvo proti pirátům, nebo tak něco. No. Půjde na mě počítač, nebo budu muset jít já? Čusák, zdravím z práce. Maty, ahoj, a ti to v práci uteče. Nejde. Dobrá, tak jdeme my, no. Já jsem to zrovna nechtěl, ale... To tam funguje, aby se posunuly ty jednotky. Nejde to. A jo, tak já jsem věděl, že když jako útočím já, tak většinou musím mít já, že jo, ale třeba kolikrát se mi stalo, že ten počítač přeci jen na mě zautočil. Mohli by dát starověk, to je civilizace prvé. Tady alt, no vidíš to, a to je ono, co by mohli udělat. Alt třeba, posunout to tady, bylo by to super. Musíš ho vybejtit, no jenže já bych ho vybejtil takovým stylem, že by mi zabil generály. Zabil by mi vůdce. Tak, my půjdeme někam sem, ale pojďte pomalu. Nechci se unavit. Takže já bych ho vybejtil natolik, hele, že bych přišel o ty nejhlavnější tady postavy v této bitvě. A mohli bychom se rozloučit. Nevím, co by mohli dát, no. Májové, Inkové, Aztékové by byly taky fajn, jako Total War série si myslím. Přesně, Egypt, Babylon, Sumerové a atd. Takže by mohli rovnou dát, hele, krále Artuše třeba. To by byla pecka. To jsem nechtěl, já jsem blbec. Tak to budem se dát znova. Ale on má... Troje střelecké jednotky. Myslím si, že ale nebude moc dobrý se tady s nima jako nechat takhle odstřelovat. Vždyť Medieval už je, ne? A Medieval taky by mohli udělat třeba. A já Medieval taky nemám. Ale nikomu to neříkejte.
Ale to už je v Medieval DLC, ne? Hele, já jsem... Jo, to je na ty májové inkové, takhle, jo. Jak to vymyslíme? Já mám strach, aby mi... No, jasně. Ale jo, my ustřílíme. Tak, teď se vám nebudu trošku věnovat. Počkej. Ustřílíme, hele, v klidu ustřílíme. Tak, super. Potřebuji ty střelce dát ještě na ně, ať je doděláme, ale možná už by bylo dobrý rovnou na ně zautočit. Tak. Tak, tohle jsi pokazil, kamaráde. Tak. Tak, budu se muset stopnout. Budu si to muset stopnout. Hele, co vy tady máte? Ty to tady začni kropit. Vy se pomalinku, ale jistě připravte. A tady ta strana, hele, potřeboval by se trošku stáhnul. Vy se stáhněte taky trošku dozadu. A vy začněte střílet teda na tu levou stranu. Tady dostanu strašně na prdel. Já to nejde takhle kliknout. Aha, chápu. Tak, dobrý. Tak, jak to vypadá tady? Budu s to chvilkama stopovat, jo? Dobrý. Tak. Hele, vystřílejte sem. Pryč. Jeď. Tak, super. Ale tady jsou, víte o tom, jo? Ústup. Tak, tady ustřílíme. Ojojojojoj. To musím se zase do toho dostat. Ale on tady kopí nevidí, nebo vidí to? Zdrhej, to jsem pokazil, strašně moc jsem to pokazil. Tak, tohle máme. Třeba bych se dostat... Tak, zrušte tohle. Hodně mi to tady teda, ale nám to úplně zdrhlo, to jsem prosral, to jsem nechtěl prosrat. Musím se do toho dostat zase. Hlavně já jsem je nepodpořil ty jednotky vůbec.
Jo, tady ten generál přežil, jasně, tady nám to zdrhlo, zdrhla nám to úplně komplet. Nemůžu s tebou zdrhnout? Stáhnout se, třeba? Stáhnout se? Musíme udělat strategický ústup. Ale my se stáhneme. Dostal jsem, ty vole, padlo mi to. Nedokázal s generálama jsem to tamto udat. Nevadí, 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 nevadí. Uložit záznam rozhodně nechci. Nebudem to riskovat. Mi spadl stream. Musíš to občas aktualizovat, no. Ale já bych jako chtěl, abyste zalezli do města, a ne abyste to jen tak vzdali. I tak máme tady posily. Trošku se nám to tady doplňuje. A můžeme ještě něco udělat za 361. To je docela pálka. Pošleme tam pro jistotu další jednotky. A mezi tím tady uděláme další jednotky. Tohle to oni budou muset asi obléhat, no, ale tohle to jsem pokazil. To jsem strašně pokazil. Budeme muset bojovat. Zkusíme, jestli. No, to je dvě kola, na to čekat nebudu. Tak uvidíme. Císař to pravděpodobně ještě neupravil. To je divný. Jo, to je divný. Majky, máš to tam. Hele, já zkusím jim udělat nějaký ztráty, jestli mě teda nesestřílej. To bys si chtěl moc? To bys chtěl moc, no. Já se potřebuji dostat asi do té rychlosti toho. S těma generálama jsem to pokazil, měl jsem je tam nechat, buď ať bojujou, nebo ať podpořej jednotky. Já jsem se na to totálně vykašlal a taky mi to stálo výhru. Už takhle mám moc práce. A vaše povolání! Tak, co nám tady jde? Já bych potřeboval něco... Ty střelci, no, ty mě tady rozkoušou. Co tady vzadu? Jsou tady taky střelci. Shigaru Siary, hele, tohle to by bylo super rozsekat, ale... Oni nějaký jednotky si zabijou sami, když tady budou líst, ale záleží, jestli mě budou kropit. Majky, měj se hezky. Patroš musí pracovat pořád, už takhle se uživí. Sotva uživí. Ty seš podporovatel. Majky plus jedna... Proto Dogino musíš mě víc podporovat, hele. Abych měl na všechno. Já bych potřeboval, aby do mě nekropili. Tady tu stranu bych možná mohl zkusit porazit. Tohle to bude horší. Ty jo, já tady přijdu o město. Ale možná nějaký ztráty si tady udělají, pak na ně zautočíme a rozsekáme, jak pampelišku. Dobrá. Pojď sem. Bych potřeboval ještě jednu jednotku, jednu jedinou jednotku ještě. Já vím, že tě podporu očividně ti je přes 2000 málo, jen počkej, si tě srovnám, až se někdy uvidíme. Jo. Jsem byl moc daleko. Dobrý, tady ty bychom měli rozsekat. Nějaký jednotky jim samozřejmě pomřou, když lezli nahoru.
Nám to padá strašně. Padly jim tady nějaký, ale jo, něco jim tady padlo. Každá jednotka dobrá, hele. Ty bych to neposral, měl jsem ty jednotky dát blíž, jenže kdybych je dal blíž, tak oni by po mně stříleli, takže zase, ale možná až moc daleko jsem byl a moc pozdě jsem zareagoval. Mi zaplatíš pivo za to? A jo, pivo ti zaplatím. Za nějakou další podporu ti zaplatím. Praha je moc drahá. Mám oběd, jdem papa, zatím čau a Fabry, měj se hezky a dobrou chuť ti přeju. Kolik jsme jim udělali? Ale jo, hele, 322 ztrát? To jde? Tohle bojovat nebudu. Hele, začínám pomalinku dostávat, Kubíno. Jsem si to posral tou bitvou, strašně jsem si to. Ztráty ke slávě patří. Taky pravda. Přišli jsme o provinci, já vím, armáda byla rozdrcená, jasně. Hele, já bych potřeboval, že oni mají plný počet už. Se budu muset asi stáhnout. A doplnit se. Jo, takhle. Aha, dobře. Tak to jsem si tady pokazil. Jde mi z PC, tam jsem reagoval na Kubium a Mikeyho. Aha. Kůrník, to jsem si pokazil. Si to možná dám znova. Dám si to možná znova, hele. To jsem si tady pokazil, ten začátek. To je naprd. Dám se ho znovu asi, no. Tohle ne, tohle jsem udělal špatně. Abychom to zbytečně neprotahovali, protože tohle to já už nedobiju, ono jich je strašně moc, mě se to tady nedoplňuje. No jo, furt taky se s tím železným pasem neposer. Ale zkusíme to ještě jednou. A trochu lépe. Ale já většinu vždycky takhle vám ukážu, jak se to nemá hrát. Takže takhle to většina lidí rozehraje. Mi to úplně jasný, že to rozehrajete úplně takhle. Takže takhle ne. Teď vám ukážu přesně, jak se to hraje. Krátká kampaň, stačí. Jedem. Ztráty ke slávě patří, to je pravda. Praha je moc drahá, neboj se, já tě pozvu. Přesně toto je návod. Půl litr, pěknej ale. No jo. Takže teď si ukážeme přesně ten začátek. Takhle rozjíždíme, jo? Patragon. Vám teď ukážu, jak se to hraje. Kdo to neviděl, jak se podívejte tady na videjko. They bring weapons of smoke and fire. Weapons that kill without honor, without skill. But even so, these foreigners and their guns could give a man power and victory. And victory. Wipes away dishonor. Truth has come with the forest. Zarohan.
and souls can be saved by following the raději půjdu, abych celkem rád vyhrával. No proto jsem ti ukázal ten začátek, víš, kde to prosereš. A ty jsi v tom jasnej první člověk, který by to tak udělal. Teď ti ukážu, jak to máš hrát. Tak, tohle máme, tohle už ale nepotřebujete vidět. Tam není nic zajímavého. Takže, dostali jsme úkol. Vy, co jste tady nebyli a chcete ukázat tu pravou cestu, pravý směr, jak to máte vyhrát za tady Otomo, tak vám to ukážu, jo. Dostali jsme úkol první, postav následující budovy kaply a získáme tady konvertuj populaci na křesťanství plus jedna, náboženský zápal, slovo boží. Takové jednání si vyprošuji, ty zlej zloune, si tyran. Ne, tak protože za začátku byl Patragon zahořklej, víš, takovej slabej. Teď přišel pravej císař a císař vám ukáže, jak to má hrát. Takže Rugino, usaď se v klidu a začni poslouchat, jak se to má hrát, jo? Děkuju. Jo, takhle. Přesně takhle. Takže. První dáme znalost umění. Jen abych si nedal ve Warhammeru na... Abych ti nedal ve Warhammeru na prdel. Tak pokud se nepletu, Patragon ti říkal, jak máš sformovat jednotky, jak máš bojovat, a ne tu tvoji dělovou kouli, kterou ty jsi vyslal do první linie. Takže můžeš poděkovat Patragunkovi. Děkuju moc krát, Dogino, takže zavřel bych pusinku a sleduj tady mistra v akci, jo? Děkuju. Vůbec nevím, o čem to mluvíš, já taky ne. Takže, cestači si dáme, protože nám to přidá teda procento bonus ke klanové výši zdanění, to je jako první základ. Zkoukneme diplomaci, potřebujeme tady tyhle ty ňoumy jako požádat o spojenectví. Samozřejmě je to úplně rozdivočí, že někdo s nima chce uzavřít spolupráci, takže to takhle necháme. Potřebujeme rovnou hodit tu kapli. Řekl jsem kapli. Přidáme tady kapli. Ať si splníme hned úkol. Začneme tady tvořit tu armádu jako zběsilí. Protože víme, že se k nám tady blíží Mordor. A Mordor musíme zničit. Takže to uděláme takto hned. Pošleme si tady našeho agenta, aby nám to nám prozkoumal, jak to vypadá. Dobře, budu ti věřit, že jsi dobrý císař a zároveň vojevůdce. Neboj se. Neboj se vůbec. Ave Patragon, ave i tobě, hele. Teď to rozjedeme. Máme 1347 za kolo. Tebe šoupneme tady do přístavu. Bylo by taky fajn tam potom něco vybudovat, ale zbytečný utrácení, hele. Zbytečný utrácení. A Kubí odešel. Jsem si ani nevšiml. Shigaru Siary. Dobře. Dostali jsme úkol. Co potřebujeme? Najmi následující typ jednotky. Vylepší Ashigaru s mušketami. No, tak to potrvá. Takže, potřebujeme samozřejmě jídlo. Potřebujeme tady vylepšené závlahy, ať nám to přidá bohatství a generovaný ty potraviny. Ave, jste tak hodný na mě, to jsem nečekal. Úplně jste mě zaskočili. Tak, uděláme další. Jak jsme na tom tady? Hele, 4. To znamená, že my rovnou můžeme vyslat tohle. Jak jsme na tom? To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Bungo 1. Dobře, takže to stačí. Hele, vyšleme tebe a poběž. Tady jednotky děláme, diplomaci jsme si zkoukli, znalost tě nám dělá. Můžeme jít krásně dál, nemáme tady nic zajímavého, akorát, že se nám udělali jednotky. Šel na oběd. Ano, Kubík už odešel, je to nějaká doba. Tak Kubíku, dobrou chuť, i když tady nejseš. To je škoda, protože Kubí zrovna by potřeboval vidět ten začátek, jak se to nemá hrát, takže to škoda, no. Mise byla úspěšná. Dobrá. Takže tohle to máme, osvojil si z umění. Dostal si úkol, postav násící budovu Nanbanskou čtvrť. Já bych ale nejprve teď udělal Bushido. Hele, zatím nedávejte tyhle ty barbary. Já už snad dneska konečně to upravím, abyste to dokázali alespoň jednou vyhrát. Tak, tady máme nějakou armádu, jo, dobře.
Já půjdu pro jistotu někam sem. A vyšlu se ještě tebe. Tady se nějaký jednotky taky udělali, že jo? Ale my si tady přidáme ty cesty. Prozatím. Nějaký jednotky ještě tady doděláme a Shigaru. A viděl bych to, že možná v příštím kole půjdeme sejmout. A když tak slum trošku ty efekty, jsou moc nahlas. Řve to. To se podle mě nebude slyšet vůbec nic, ne? Jo, tady na streamu myslím. Aha. No to teď asi nestlumím, hele. Protože já to tam nemám hozený tak, já když bych to teď slumoval, tak mi to padne. Jo, tohle, tak jste schválně. Tohle, to je schválně nahlas, jo? Ale pak nejsi slyšet ty blázny, no tak to je jasný, ne? Tak když to dáš, tak samozřejmě to tam nehraje 2 hodiny, že jo? Hraje to tam 3 vteřiny, takže já proto nemluvím. Tak, to tam máme, dáme si další, co tam máme, co se týká těch jednotek. A Shigaru Siary tam máme nějaký. Tebe posuneme sem, tady máme další jednotky udělaný, že jo, pokud se nepletu. Jak jsme na tom tady s výstavbou Bungo, ještě 2. Za vítězství! A ven, taková chyba, to je mi zle. Pšt. Tak, dáme ještě jedno kolo a zkusíme je sejmout. A ty efekty tam vrátím na hlas, já slyším úplný prd. Jinak tady ty efekty, to je schválně, to je většinou vždycky, aby to zakřičelo, aby vás to vylekalo, trošku vás to zbudilo z té atmosféry spánku a... Tak, nepřátelský nájezd, já mu to teď taky ukážu, já tam dám ještě to nastavení, zvuk, trošku to vrátíme, to tady trošku řve. A tyhle ty jdu sešlehat. Ty nevím, proč mi tam vždycky píše, že hledá, koho hledá, já tam nechci žádného živého člověka. Císař je zklamán, vy chcete, aby byl furt zklamaný, to nemůžete. Tak, máme tady proti sobě teda Shuni Tsukemoto, který by měl hned prohrát. Takhle to musíte udělat hned za začátku, nesmíte je nechat prostě povyrůst ani... Však jo, vždycky to bylo OK, přesně, kaštánku. Dogino to ještě nechápe, protože on sem nechodí tak často. Darovaný taky za stolik nepřidává tady, víš, takže on neví, on je prostě ještě zmatený. Špatný výcvik, no. No jo, no, tak. A začít rozmisťovat. Jseš přes držku hned, nebo až za chvíli, ti nepošlu už ani korunu. Hele, dej mi asi za chvíli, protože když víš, že bys mi dal tady, tak já bych měl skřivený obličej, takže bych mohl, víš, nebo bych vůbec mluvit. Takže když tak až za chvíli, až to skončíme, tak potom mi můžeš dát. Tak, raduju se z porážky, jsme rádi, že můžeme teď prohrát. Za císaře, to je hlavní. Já si ještě ten zvuk trošku, protože já jsem to slumil asi moc, ne? Kdyby to řvalo, tak hlašte. Tak. Těch střelců tady zase moc nemáme. Ti dám přes držku za Liberařský dvůr. Jenomže Patragona hlídá pretoriánská stráž. Tak, no. Prostě.
Jako můžeš to zkusit do kino, ale... Jinak náhodou, jestli se vás můžu na něco zeptat. Nevíte, když mi Hector... To jak jsme se bavili o té troji. Herkor mi píše pod videa. Ne, nemůžeš. Herkor píše pod videa. A já když se na to kliknu, tak ta zpráva jeho zmizí. Čím to může být? Fantomku, vítej. Nevíte, čím to může být, proč ta jeho zpráva? Mně se ukáže třeba v telefonu, že mi tam něco napsal. Ale když si ji rozkliknu, tak tam není. Že je prej neviditelná, nebo co. Tak to nevím. To umyslně maže. Já jsem včera psal pod jeho videa, ne? Jsem mu říkal, ty mi tam píšeš, ale vždycky to mažeš, proč? A on, já nic nemažu, mě ty zprávy akorát jakoby zmizej. Říkám, no zmizej. To máme nějaký mizí kovač, ne? Nebo mi někdo leze na účet a maže to schválně, aby Herkor tam jako nebyl. Jinak on píše pod většinu jakoby Warhammeru a nevím, proč to tam není. On vždycky, možná protože napíše tu slohovku, tu dlouhou a řekne si, Patragon to stejně číst nebude, takže to smažeme. Zmizej. No, asi zmizej, no. Fantůmek. No jo, Fantůmek je tady. Tak co pak tam máš, ale? Máš tam střelce, máš kopí. Takže jedeme rozmetat. Zjistil to Bali Mizim. Tak, sundat. Začni střílet. Dělej. Okamžitě jděte zpátky. Dej charge. Tak, easy. Můžete se přemístit. Potřebuji sem dát kopí pro jistotu. Jít zpátky, tak, výborně, takhle se to má hrát, jo, chlapci, takhle to hrajte příště. Tak, super. Ale střelce tam raději posílat nebudeme. Stáhneme, aby náhodou, vy přestaňte a poběžte tam a máme výhru. No nic, mizím na oběd, papapa, do kino, měj se taky, papapa. A děkuji ti, jsi tady byl, jsi přišel pozdravit, čekal jsem nějaký ten darovaný, ale jako nějaký to odpustím, to pivo ti koupím samozřejmě, za to neboj se. Dělám si srandu, měj se hezky, já jsem rád, že jsi dorazil. Ahoj. Tak já už o tomu dohrál a neplánuju hrát znova, ale dík za rady. Ale dal jsem... Nejsou peníze, to říká každý. Kubíno si to přál, no. Za začátku jsem ukázal, jak se to nemá hrát, takže jsme skončili velice rychle. Protože to je zbytečný protahovat a ukazovat vám to, jak se to nemá hrát jako delší dobu. Jinak dobrou chuť, hele. Dobrou chuť. Měli jsme 194 ztrát, oni 822, takže úplně bez problému. Zalezeme si zpátky do města. Doplníme se a rovnou to tady opravíme. Řekl jsem, opravíme. Tak, super. Začneme teda tvořit nějaký jednotky zase. Potřeba bych ještě nějaký kopí, nějaký ty střelce. A půjdeme to tady zabrat. Tak běž. A tady to máme úplně v pohodě. Tak jo.
Jdeme dál. Už máš tu kampaň s Dogginem? Máme. Jako nemám ji udělanou, na obrázkách se pracuje a dneska já pojedu za pár minut, pojedu za kamarádem. Tam tak 2 hodinky budu, aby se neřeklo. A pak to jdu dělat. A jdu udělat to intro, ať máme. Potřeboval bych... Hele, vezmu tebe. Tak, jak jsme na tom? To mě zajímá úplně nejvíc. 1, super. Tak tohle by šlo. Zalez tady do armády. Případně začneme tady ještě dělat nějaký jednotky. A tebe zatím využívat nebudeme. Já začnu posilovat i to bungo. Kdyby náhodou nám sem chtěl někdo přijít, nějaký loupežník, tak ať jsme připraveni. Obávám se, aby mi nějaká armáda neskočila tady dozad, ale neměla by snad. A fantůmek po 20 letech. Nebudem to rozebírat. Co pak se stalo? Nic, jenom jsem ukázal ze začátku, jak se to nemá hrát, víš, takový prostě scénář, jak to nemáte hrát a teď hrajou tak, jak by se to mělo hrát, takže jinak nic. Co jsi měl, hele, k obědu? Co pak jsi měl k papáníčku? Tak, tohle necháme, tohle bychom taky měli úplně rozjet. Pokračování Roxolanu. No, tak jsem se ne... Co je tady to? Jsem se naučil vám ukazovat tak, jak se to nemá hrát. Divím se, že hraješ o tomu zase národ s šíleným pořádkem, hele, tak kubíno. Kuřecí prsa a s bramborama. Super. Mír, to je dobře. Pojďme to tady zkontrolovat. Hele, tady nikdo není, jo. Takže já jdu zautočit. Jo, ona tam byla ukrytá, jo. Tak si to odbojujeme. Ještě jsem přemýšlel na mnichy Iko, Iki a Odou. Nakonec vyhrálo Otomo. Já jsem zas tak dlouho nerozmýšlel teda, ale napsal si nejdřív to Otomo, jsi mi tam psal, tak jsem si vybral Otomo. Ani nevím, jestli to dohrajeme, jo? Je to jenom takový prostě stream, aby jsme měli tady něco, nějaký jiný hry, další úžasné lehké národy. No jo. Já jsem si zvyknul, že asi nic jednoduchého mi nenajdete, takže si to musím najít sám. Tak, počkáme si. Dáme začít. Mě spíš zajímá, odkud tím přijdou ty posily. Protože byly mimo město. Nic horšího není, leda tak mori. Jinak jsem dostal jsem zítra volno od šéfa. Náhradní volno, měl jsem svátek. Nebo oddělaný svátek. Jinak fantomku potom, až bude ten počítač, tak ti dám i tu loveckou, jo? Maršála ti tam dám. Dáme stream párkrát. My si ukážeme. Hele, odkud by mohli přijít? Já zkusím jít z tady té strany. Já to nechci nějak jako chodit z milion strany, když taky by to nebylo špatný nápad. Ale já mám strach z toho, odkud oni přijdou.
Ukážou se mi. Jo, tady. Aha. Takže jdeme. Už jsem se málem zadusil, že ti dal volno zdarma. No, dělal jsem na svátek a to, u nás se to neproplácí, takže dostaneš náhradní volno. Ale těch Portugalců je přehnaně málo. Možná jsem to tady mohl dobít nejdřív. On tam nestihne dojít. To nestihne, to nemůže stihnout. Tři nebo čtyři jednotky. Uvidíme. Ale my se přemístíme. Ta armáda by neměla dojít do té pevnosti. Už je tam, ale jenom on, to mi jedno. Já potřebuji ty jednotky dostihnout. Doufám, že dostihne. Možná, když mě tady uvidí, tak půjdou do mě. Dělejte. Císař se čtyřmi jednotkami dobije půl světa, takže mu to stačí? No tak to asi ne, ale... Jsem rád, že mi věříš, jako to víš, že tě mám rád v tajtom, ale... Dělej. Drť to. Co je tohle? Jedem. Tak, přestaň střílet. Tak, tady jsme to krásně stihli. Stihneme ještě tohle. A co on tady ten ňouma tady dělá? Jo, on se jenom takhle přesunul. Jasně, v pohodě. Takže jdeme sem se přemístit. Tohle to jsme probili. Koukal jsem na brněnské derby. Nekoukal jsem, hele. Tak super, tohle máme, takže jsme mu vlastně pozabili všechno. Já koukal, a jak to dopadlo vůbec? Já tam asi vylezu, co já tady budu řešit. Nějaký protahování, to tady vypalování. Ale počkáme na ty střelce. Začni střílet potom generálovi, uděláme to takhle jednoduše. Víš, já jsem spokojený, že Příbram, hele, prohrála. Úplně jsem byl spokojený. 2-1 zbrojovka, ale nejradši bych jim... Mě nevaděj. Hele, trefíte někoho? A jo. Tak co, jedi za mnou? Pojeď. Jo, jede za mnou. Ha! Počkej, já si tohle stopnu ještě. Sorry. Ty brďo, toho jsem si vůbec nevšiml. Jak to, že jste mi to neřekli? On mě tam normálně takhle vyšplechtal, jo. A dost. Lezem nahoru. Boha jeho, toho jsem si vůbec nevšiml, že mi to tam seká. Já už myslel, že zdrhli úplně všichni. No to bych se na to
Nevadí, no. Tak to vypleskáme teď. A taky patrně nekoukej na to. Krása, hezky ho tam napíchnul. Přestaňte střílet, prosím. Tohle už vysekáme, doufám. Nejde ještě někde generál, že by mě tady zase to zrušil. Mně se třeba strašně v tom Shogunovi líbí ty souboje. To fakt dobře udělané. Na tu dobu je to fakt dobře udělané. Podívejte se, jak ho tam hezky. Podíváme se na tady toho samuraje. Tady to je. Vaše povolání! Já potom ty souboje budu i blíž, jakoby, blíž přibližovat. Abyste si to taky trošku užili. Tak pojď, bojuj ještě. Asky. To je ono. Tak, už by to měl vzdát, ne? Krása. Máme to tam. Máme dobitý první město. Ještě šmědi, takzvaní fanoušci začnou běhat po hřišti. Týpek zlíšně jedno srazí k zemi, dostanou červenou. A dostane červenou za to, že zbrojovka chová jako... A číst to radši nebudu celý, to málem mi ho sejmuli, že jo, že tam nepsali, že umřel. Za vítězství! No jo, fantomku, no, to nevybereš. Klidné obsazení chceme. Generál postoupil na vyšší úroveň. Takhle, pronájmem této země získává od Portugalců plus 4,5 tisíce majetku, jo? Pronajatá země. A jak to jako funguje? Má smysl to teď dělat ze začátku, nebo se na to radši vykašlat? Já si tady udělám přístav pro jistotu, protože mám strach, aby mi tady potom se někdo nevylodil. Ale nějaký jednotky budeme potřebovat dělat, rozhodně, nesmíme to podcenit. A pojď se mi podívat tady, jak to vypadá. Tak, tady začíná nějaká armáda, my to přesuneme. Následníky pořádku neboj, no, koukal jsem se. Spíš mi to řekni, prosím tě, jestli ty jsi to hrál teda, jak je to s tou pronajatou zemí. To mě zaskočilo. My přijdeme tady o tohle město. Takže klidně jestli toho, tak mi to můžeš vysvětlit, jak to funguje. Já se budu muset vrátit sem a dobít to zase. Jenže já se možně ztratím tamto město, že jo. Ale jdou z jedné strany, to je pro nás dobrá volba. Takže. Tebe dáme sem. Tebe dáme sem. Jo, já jsem ani nevěděl, že tam za mnou stojí ty jednotky, takže jsem čumil právě jak poleno. Ale já potřebuji vidět, jak tam budete. Takhle bych potřeboval, abyste byli.
Kolik měli střeleckých jednotek? Právě že dost. Jedna, druhej, třetí. Škoda. To je škoda, škodoucí. Hele, Kubíno, můžeš mi vysvětlit, jak to funguje ta pronajatá zem? Na ty pro ty Portugalce, nebo jak to tam je? Ale zkusíme udělat co největší ztráty. To je to, co vám můžu slíbit. Já to hrál v japonštině, takže ti to nepotvrdím. No a i tak jako, tak jak to funguje? Já tam dám jako, já to tam dám postavit a co? Tak střílej, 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 střílej. Mi to tady ustřílí, no. Hele, ale bere si tady ten vyšší kopec, takže jich tady umře ještě daleko víc. Ale tady ten možná padne. Ten mi tam ustřílí ty jednotky, to je průser. Dělej. Zdrhej. Dokážete ji jednou vystřelit? Asi ne, co? To se stáhni. Tak. Ale tohleto bychom měli taky prostřílet. Buďte tady, ty se na to vykašli. Začni střílet. Ty jsi moc blízko. Vrať se zpátky. Okamžitě pojď obsadit zase tohleto místo a začni to kropit. Tak, začněte bojovat. Paráda, jak to vypadá tady, ale tady jim to zdrhá, super. Dělej, střílej. Tak, zdrhej. Za chvilku si to přečtu, vydržte. Tak, ty střelci blbí. Ale i tak, hele, ztráty jsme jim udělali docela brutální. Takže by to mohlo snad stačit. Tohle je větší řežba. Tady nás to bude asi trošku bolet, ale... Ještě tady někdo leze? Už neleze nikdo. Super. Tak střílej. Doufám, že dostřelíš alespoň někam. Tak super. Pokračujte. Nádhera. A co vy tady? Dokážete střílet? Tak vytáhni tu mušketu a střílej. Yes. Dělej, bojuj. Nádhera, to je ono. Třeba bych, abyste šli někam sem nejlépe. Abyste tam mohli dostřelit.
64, už jim to padá, už jim to padá. Potřeba ty střelce, aby odešli. Taková škoda. Ještě víc ztrát potřebujeme udělat. Nádhera. Střelci. Začněte střílet a bojujte, bojujte, bojujte. Zabijte generála. Generála, kdybychom sejmuli. To bylo super. Ale už jich je 7. Pojď. Pojď a už váha. Paráda, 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 neboj se toho. 6, zab ho. Luxus, luxusní záležitost. Jo, ještě tady ty sprinteři běhají, jasně. Takže pojďte sem, okamžitě. Pojďte sem. Ty se stáhni dozadu. Jo, vy už nemáte střely. To je pouze. Dělej, ještě máte nějaký střely. Pojďte se vyměnit. Vyběžte dozadu. Už vypadá to dobře, vypadá to dobře. Potřebujeme ty střelce tady ustřílet. Co je tohleto tak strašně daleko? Drahej. Ale vypadá to hodně dobře. Ustříleje. Vy se okamžitě stáhněte co nejdál to půjde, abyste přežili a mohli bojovat. Protože oni za chvíli půjdou lísem nahoru. Nádhera. Potřeba bych, abyste něco trefili. Hezky, hezká rána. Ještě něco? Trefíte? Krása. Hezky dvě rány. Hezky. Tak. Zrychlíme to. Měli by zdrhnout. My ustřílíme. Yes! Paráda. Tak to se povedlo, to mám radost. Pronajatý pozemek se ve většinou případů nevyplatí stavit. Místo toho by bylo možné místo toho využít pro ekonomickou budovu s dlouhodobými výhodami a ztráty cti. Daj mi, jo, jasně, má zásek méně spolehlivé generály. Pronajatý pozemek je ještě horší později ve hře, kde jsou peníze obecně více volně dostupné. A 4,5 dalších kroků pro velký rozměstně. Phantom, když rychle potřebuješ prachy, tak se vyplatí. Za vítězství! Děkuji. Nic jako? Kubí, vidíš to? Hordíku, děkuju. Kubí, vidíš to? 1380 jich měl, jo? 1172 padlo. Pěkná bitka. Děkuju. Škoda, že mi padla ta jednotka. Byla hodně už napumpovaná. Tak, tohle bychom měli.
Osvojil jsi s umění, jo? Já potřebuji taky zjistit, co já tady dělám. Já si dám rozhodně spokojenost. Jo, tady nějaká armáda. A teď? Teď baborať. Nechat tady nějaký jednotky. Plus 10% k dosahu pohybu na mapy pro všechny jeho jednotky. Nebo kontaktní obrana pro generála. To si dám. Co dáváte do začátku? Válečníka nebo stratega? To mě zajímá. Tak já mu dám jedna a jedna. Já si dám tady stratega a válečníka, aby jaký něco vydržel oboje. Tak. Stratega. Já nevím, tenhle díl jsem nehrál. Nevadí, nevadí. Tak, přívržence. Dajme ho cti. Nebo si dáme plus 10% k účinnosti schopnosti sešikování. Hlavně ale stratega. A generála moc neangažuju, většinou jen zabíjí střelce a tam mu moc nebezpečí nehrozí. Já hodně ty generály využívám na ty střelce, jak říkáš, a taky na zabití generálu. Případně kolikrát je zapojím proti jízdě. Co by si tam Kubíku dal? Asi tohleto Meijina. Asi Meijina tam dám, ale mě teď spíš zajímá tohle. Tady děláme jednotky. Tu čest. Jasně. Tak, tohle máme. Tohle to jsme rozsekali, dá se říct, ale potřebuju tady zase teda udělat nějaké jednotky, to stoprocentně, ať jsme tady připravení, kdyby náhodou. Tady pro jistotu dáme taky nějaké jednotky a potřebuji dát jednotky i sem. Takže to uděláme takto a nejspíš vezmu tuhle armádu. A půjdeme zaútočit. Medžaj? Tak to asi zrovna ne. Potřebuju nutně novou klávesnici. Taky kup, ne? To tady se možná mu dá automat. To by bylo daleko lepší. Dragon, válečník vylepší staty generála jednotce a strateg celé armádě. Chat Charita. To právě, že já jsem Charita. Tobě koupí někdo jiný, ne? Tak, počkat, začít. No, já měl jsem dát automat, já tohleto podíl ze zisku. Tak když něco dáš, hele, tak podíl může být, viď? Z toho tvýho. Aspoň můžeš zmasakrovat za cenu nízkých ztrát. No jenže vodíku tady to je právě že o dost složitější. Tady po mně budou střílet a hlavně tím, že lezeš nahoru, tak ty jednotky ti padají, víš? Takže těch ztrát máš ještě víc, než možná, než bys dal ten automat. Hele, ty barbary neskoušejte. Já dneska to zkusím 100% udělat. Snížím to, abyste alespoň jednou vyhráli. Takže zatím to nemačkejte, to je zbytečný. Tak.
Podívej se, když bych hle studi, tak těch ztrát bude ještě dvojnásob oproti třeba tady tomu, protože tady jako správně by se jim nemělo nic stát, ale oni lezou, spadnou, zlomí si nohy, je hotovo. Takže já půjdu asi z tady té strany. Nebudu chodit z více stran. To je zbytečný. A ji nějak udělá, že v podstatě eliminuje všechny ztráty od nepřátelských lučišníků, což hráč nemá jak udělat. Já si nevšim, že je to bitva o pevnost. No, kdyby to nebylo tu pevnost, tak jako jasně, že zmasakrujeme, ale tohleto, podívej se, já než tam dojdu, tak ty střelci za první hodně ztrát udělají a jak polezu, tak těch ztrát budu ještě daleko víc, ale i tak, to bychom měli rozsekat, jako to. Vyšlu tam ty střelce, který tady máme a začneme tady kropit. Ale líbí se mi tady, jak máme tu krev tady danou. Se mi moc nepovedlo. Wow, hezky. Tohle je super, tohleto, to se mi líbí. Horší je, že teď budeme dost umírat, podívejte se. A poběž. Ano, rozsekáš ale svoje jednotky. Vidíš, to oni polezou, ale budou umírat. Ne, všichni to vydržej. No, tady jeden spadnul. Další spadnul. To je masakr. Dělej, střílej, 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 střílej. Ani bych se nedělil, kdybychom to nedali, jo, ještě, ale... Tady to si podle mě pokazil, protože jízda samozřejmě proti kopí, takovýmu kopí nemá šanci, ale... Tady to zdrhlo, perfektní. Tady podpoříme. Super. Tady mu nalídneme dozad. Za vítězství! Tak, jdeme se podívat na souboje, ale tady koukám, že jsme dostali slušně. Tak, se podíváme na ten souboj. Se mi líbí, ty souboje, jak vypadá. Oh, nestřílej ty, ty blázne, nestřílej. Co tady to? Zvládli jste to? Super. Takže jdeme sem. Wow, to je super. Tak, jdeme se do toho zapojit, chlapci, jdeme. Napíchněte je tady ze zádu. Tak, tohle chci vidět. Ten vůbec neví, na kterou stranu má bojovat. Taky... Wow, viděli jste to? Dobře on. Ale pár minut ještě, já musím potom jít za kamarádem. Ale možná zapnu večer, protože jsem dostal zítra volno. Nevím, co zapnu. Super, takže tohle jsme zvládnuli. Takže tohle to máme. Celkově mi přijde, že lučišníci tu jsou hodně silní. Porovnal bych je s Kušema v Atelovi. Já myslím, že kuše jsou lepší, ale mají jakoby pěkný killy.
No já taky jedu po 14. hodině. No. Kolik máme? Jednu hodinu. 1:08. Tak, jedna jednotka nám padla, bohužel. Ale důležitý je, že my si to tady v klidu obsadíme. Uznání císaře. Takže tohle máme. A pokud se nepletu... Dobytí provincie. Jeden z kalidů byl zničen, takže Šoni je zničen. Abychom se nějak dostali z té krize, tak pro nás bude teď hodně důležitý začít dělat nebo obsazovat tady ty obchodní stanice. Což já budu teď dělat. Doufám, že tam teda nikdo není, ale nějak to zkusíme udělat. Tak, dáme si kolo. Já přejedu zítra. Jasně, Fantomku, hlavně si to užij a vybouchej se. Přeci jen ses nevybouchal asi hodně dlouho. No já jedu na plastiku vazu v koleni, takže nemůžu odejít, kdy chci. Tak, máme obchodní loď, super. Nepřátelský nájezd, s tím budeme muset se vypořádat. A tady se nám to bouří. Takže to uděláme takhle prozatím. Vybouřit jako v boxu? No. Co tam je za jednotky, sakra? Ale uděláme to takhle. Tady máme dost jednotek, takže to zkusíme dát někam sem. Počkej. Potřeba bych tohle. Tohle se povolíme zpátky, minus jeden. Tak to je v pohodě. Tam pošleme ještě jednu jednotku. Mělo by se nám to hodit do klidu. Tak super. Tohle to risknem. Nevím, co tam bude. Ale paráda. To je ono. Takže jedeme další loďky. Akorát budeme to potom tady muset posilnit. Kubíno, pirátský doupě nebo skladiště. Když dáme skladiště, tak je to plus 4% k příjmům z obchodu. A zkušenosti pro odvedence lodních posádek. A nebo... Ty, o mě padla hra? Ne, nepadla. Fuh. Nebo pirátský doupě k příjmům z obchodu. Tak koukám, že mám Shoguna 2, ale Fall of Samurai, skladiště asi. To dáme asi potom. Já bych to možná ještě tady mohl rozšířit. Což by nám taky dost pomohlo. Ale spíš to udělám tady. Tak, co je tohleto? Ouči. Já bych potřeboval, ale hele, děláme ještě nějakou jednotku a jdeme tady ty sešlehat. Co tam máme za jednotky? Máme šanci je porazit? S tímhle, no, moc bych to neriskoval. Tady jsme na tom jak? Tady jsme na tom dost špatně teď. Takže moment, tohle ne. Tohle ne, potřebujeme teď dělat jednotky. A potřebujeme teď dělat jednotky. Takže poběž. Tak, jdeme dál. Pirát. Jinak mám Medieval, Napoleon, Rome, Attilu, Warhammer 1 a 2, Shogun a Empire. A Vordíku, co tě z toho bavilo úplně nejvíc. I když jsi mi to určitě říkal, ale i tak pro ostatní. Já si myslím, že tě bavil asi ten Medieval, ne? Narůstající to, jo. Problémy s gaijiny. Co pak dáme? Komplikované zvyky Nanbanu vedly v této provincii ke zvýšenému výskytu nežádoucích i politováníhodných incidentů. Tohle si nemůžu dovolit. Veřejný pořádek. To radši dám ten hněv asi. Potrestat. Tak, tohle máme.
Takže tam rovnou přesunu další loďku. Tak, super. Další loďka se nám dělá, mě spíš ale trošku trápí tohleto. Budeme to muset zatím dát takhle nějak. Tak, jednotky tady děláš, děláš. Dobře, takže děláme. Co tady to? To bych možná mohl dát. No jenže mi to tady loupí, víš, a dělá mi tady nájezdy, to znamená, že se ten pořádek taky bortí a hlavně mi tady zničil budovu. O tom to dáme, já když zabiju, mám dvě kopí. Když zabiju generála, morálka se jim zlomí, hlavně jejich Ashigaru jsou poničený. Takže to zkusíme. Ano, Medieval byl první, co jsem hrál, a pak Shogun 2, jinak mám rád všechny díly. Jedničku jsem nekupal kvůli grafice. A tím, že jsem na ní zautočil já, tak on do mě nepůjde. Ale když ustřílím jeho kopí, tak mu vlastně nic jiného nezbývá. Tak, dáme zahájit. Jasně to dáš, no snad. Tak, zkusíme to zrychlit, on jde do mě. Asi, možná. Jdeš do mě? On se jenom takhle sformoval, jasně, chápu. Takže jdu já. Tak, trošku to zrychlíme. Ty muškety jsou bez vady, střílejí dozad nebo když bráníš. A když tak podobně jako v Napoleonu a Empire, čím delší řada, tím víc jich vystřelí. Jo, takže takhle. A u těch střelců je to to samý, ne? Asi. Ale oni střílejí všechny, pokud se nepletu ty střelci. Jako u těch pušek asi jo, to je jasný. Tak. Jinak jestli teda, jestli pak bude štít, tak ti koupím Medieval 2, až bude ve slevě. Střelci střílej obloukem. Tamto Medieval ani nevím, hele. Nevím. Pušky rovně. Jo. Ještě trošičku se posunem. Zautoč aj z boku na něho. A já bych ho chtěl teď trošku skropit. Hele, nebylo tam náhodou nějaký tlačítko, čím se ty jednotky dali posunout? Já vím, že tam něco takového bylo. Ne tak, jak to je s tím altem, ale vím, že tam něco takového bylo. Ne. Jo, jen tady tím. Jeho pohyb před, já tam mám úplně nějaký divný to. No, takhle jedině. Krása.
A dělej, ještě jednou vystřelit. Krása, krása, tamhle ustřílíme. Mám strach teda, že možná přijdu o ty muškety, ale jelej, střílej, střílej, střílej. Jo, koukám, že nic. Jasně. Ty hlavně, jak mi to nezdrhne zase. Dělej, dělej, dělej. Super. Ustřílej to. Ne. Já neustřílim prostě, neustřílim, neustřílim. Dělej, dělej, dělej. Boha jeho tohleto. Pecka, no. Takových ztrát zase. Ale je to tam. Strašný. Já jsem si to přenastavil v nastavení, abych to měl na lepší klávese, pak to udělám. Za vítězství! Oni tě Patragon divokej, divokej. Tak, tohle mám, ale já se zdrhnu asi do města. Tak, tohle mám. A pro jistotu dáme tohle. Super. Ještě něco tady máme, co bychom mohli udělat. Tady děláme teda ty loďky. Tak. Tady bychom mohli dát to skladiště piráta, příjmům z obchodu, příjmům obchodu, zkušenosti pro odvenence, lodních posádek, jo, lodních posádek. Dáme pak to skladiště, ale já potřebuji teď ty jednotky sypat. Ale já tady dám jídlo a dám tady cesty, to by nám mohlo trošku pomoct. Dáme další kolo. Dáme ještě chviličku, dáme tak 2-3 kola. Máme za sebou krásný 2 hodinky. Co je tohle zase? Tady jsem měl taky dělat už loďstvo dávno. Tak, osvojil si z umění. Musím to trošku hlídat, protože se nám tam potom bude dělat všechno bohatství. Vytvářené farmami ve všech provinciích, to potřebujeme udělat. Tak, jeď sem. A co si zase zopakuje historické bitvy? No tak, aby mi to asi nepadlo, že? Tak, tohle mám. Jak to vypadá tady už? Super, máme peníze. To jsem potřeboval. Jednotky tam děláme. Jak jsme na tom tady? Plus 3, to znamená... Ale ty se mi doplňuješ teda hodně, hodně dlouho. Tak, uteč zpátky. A tady bychom mohli
A co on tam má? To bychom ustříleli podle mě i s jednotkama, jenom střeleckýma. To uděláme takhle, aby se neřeklo. Tak bojovat to tentokrát teda nebudeme. Snad dáme. Nádhera. Ahoj, musím jít, jdeme na procházku se psy a ženou na pozdní obídek. Kaštánku, měj se hezky, jsem rád, že jsi dorazil. A snad se brzo zase uvidíme. Dobrou chuť jinak a dávejte na sebe pozor. Tak, dobrá, tohle máme teda. Jednotky tady musíme dělat stále. Tady musíme taky dělat jednotky. A tohle to jsem měl opravit. Mám na to? Mám 70, super. Tady je nějaká loďka. Zkusíme udělat příštím kole nějakou loďku, ať to tam když tak dokážeme ubránit. Ne. Musíme dělat lodě. Přístav je blokovaný, jasně. Dokážeme tady udělat něco. Tu lučišnickou. Tady zkusíme udělat lučišnickou. A zkusíme udělat nějakou flotilku. Jestli bude večer stream, budu tady. Nebo budu taky. Dobře, tak jo. Ale děkuji ti, hele, měj se hezky. Tak, zalezeme zpátky do města pro jistotu. A musíme se dát nějak dokupy. Třeba se vypořádat s tímhletím, obchodnit doplňovat stále tady tu obchodní stanici, zneškodnit tyhle ty loďky. A potřebuji tebe vyslat sem, ať mi zjistíš, co se tam děje. Protože ty útoky mě teda fakt štvou od nich, od Ouchi. Setkali jsme se s Kikavou. Zkusíme nějaký dohody. Kikava. Co třeba požádat? Tak jsme se teda nakonec dohodli, no, bohužel. Loďstvo je otřesné oproti AI, nejsi AIčku, nejsi schopný vybudovat pořádně loďstvo, nebo pořádné loďstvo, no. Ale já bych s nima mohl zkusit, hele, oni jsou nepřátelé. No, necháme to takhle zatím. Chosokabe by se mi taky hodilo, obchodní třeba. To nemůžeme, nevadí, to přijde. Takže takhle to máme, loďstvo teda děláme. Tady jsme řekli, že jsme na tom plus 4, to znamená, že by bylo dobrý vyslat nějaký jednotky sem. Minus 1, to nevadí. Příštím kole to tam bude. A nic lepšího tady nebudeme mít, takže to uděláme takto, to by mělo bohatě stačit. Jak jsme na tom tady? Jenom jedna, jo? To je super. No, co pak tam psal Wordík? Potřebuješ pořádné evropské lodě? Ale jo, myslím si, že po tom začátku lučišnická kobaja už je tady. Náboženské neschody, už to začíná. Sakra. Jde se zpátky, ty pojď sem. Tak. Tak, ještě jednu loďku potřebujeme udělat. Dělá se nám tam rovnou, sakra, klikni na to. Dělá se nám to tam, dobře, tohle je co? Tady máme nějakou loďku, takže tam ještě přidáme jednu a jedeme. Dobrá, takže tohle to máme, možná bych tam mohl dát stáje, to by se nám docela šiklo, ale ten příjem je teda žalostnej. Tady to máme plus 6, to je úplně v pohodě, takže takhle asi ty jednotky necháme, jak jsou.
Dvakrát uděláme teda dvakrát Ashigaru a vyšleme si jeď, můžeme vybudovat nějakou teda slušnou armádu. Tohle to zkusíme v příštím kole. Mně se nejvíc osvědčily dvě zápalné bomby a tři kobaji a mý zápalné šípy. Já nevím, já tady to nebojuju, já ty lodě moc nemusím. Ale hezky se to tam mlátí, to je dobře. Cucuji tam máme. Piráti Vako, osvojil jsi z umění, super, tak to je přesně to, co jsem potřeboval. A potřeboval bych oddanost všech generálů, to by jaký nebylo špatný udělat. Dáme si tohle. Tak, tohle je mír, jasně, takže jedeme. Jedeme to tady projet. A tohle by bylo už možná dobrý zrušit. Super, děkuju. Tak, frcem. Dáme je opravit. Takže máme super, máme to vyřešený. A tady. Jak jsme na tom? Nula. Takže odsaď se nemůžeme hejbat. A odsaď plus dva jenom. To je taky na prd. Tak, další jednotky. Tady je nejhorší, že do těch pevností musíte dávat strašně moc jednotek. Tak. Ale tady by mohlo být ale ouči, že bychom si zabrali tohleto město. A ty nechceš Kyoto, ale celé Japonsko. No, na 1v1 to stačí. Zkusím domluvit i Ryana. A vy si za Ryanem nějak píšete? Tak, jdeme dál. Mně vždycky stačilo Kyoto, protože jsem pak dostával solidně přes držku. Jo, ale teď je týden off. Vím. Jo, on je týden off, já myslím, že ty. Tak, dáme si ještě tak dvě kola. Obchodní trasa napadená. Syn už je dospělej. Nájezd na obchodní... Jo, tady. Tak to ne, frajere. Tohle ne. Tak. Ty pojď sem. Ty zale zpátky. Jo, tady máme mír, Otomo. A mír. Super. Takže jedeme sem. Děláme takovou jednu slušnou flotilku. Kdyby náhodou nám teklo do bot. Tebe si přesuneme sem. Hele, to doplňování je strašně teda pomalý, co musím teda říct, ale potom se vrhneme na to, abychom si mohli udělat jízdu, já už ji možná udělám, nemůžu, nemám prachy, musíme šetřit. Tohle to taky máme, ale nějak nám to teda nevydělává, jak bych potřeboval. Takže uděláme takhle ty obchodní loďky a potřebujeme tady co nejvíc to, potřebujeme to co nejrychleji naplnit. Ať z toho dostáváme co nejvíc peněz. Tady vlastně děláme ten čajový obřad, ať máme plus 10 diplomatickým vztahům a Daimově cti. A ještě bych potřeboval tebe, hele. Požádat, pojď. Možná je to moje chyba, ale váš návrh mi připadá přijatelný. Mi připadá přijatelný? Tak proč nechceš? Jsi blázen. Ano, všechno krom Ashigaru se doplňuje dlouho, ale dlouho. Já jakmile měl 100 mužů na jednotku, tak jsem používal. Tam vždycky přečíst nějaký ty slovíčka.
Nemám prachy. Přístav je zase blokovaný. Kde? Stížádlostliví obchodníci. Tak, tohle bude na vás. Buď dáme zahraniční prosperitu, což nám teda dá plus 25% zboží z obchodních stanic a 50% k růstu města z přístavu, anebo skvětající trhy příjmům z obchodu 25% a každý tah plus 5 k růstu téměř ve všech provinciích. Takže zahraniční prosperita nebo skvětající trhy. Odpovídejte. Odpovídejte. Podle toho, jaký máš obchodní dohody, tak máme zatím jednu, že jo. Ale uvidíme do budoucna. Já bych rozhodně dal tyhle ty. Zahraniční prosperitu. Za sebe. Takže Fantome a Fabry, Vordíku, co byste dali? A i hned. Honem. Trhy, pokud nemáš obchodní dohody, tak je ti to na nic. Chcete trhy, jo? Dobře, no. Domácí priorita. Já jsem chtěl, aby jsme se jako my tady Česká republika dali na tu zahraniční tu, ale dobře, no. Tak, dobrá, tohle máme. Mě svíš teda ale štve, že tohle, tebe potřebuji sem poslat. Máme 158, přístav je blokovaný. Tady zase. No to si ze mě děláš. Hele, můžete mi říct, co mi tady dělají? Máme spolu, to jsem nechtěl. Máme spolu nějakou dohodu, ne? Požádat o spojenectví třeba. Zatím, ať máme klid. Takže jedem. A mezitím teda uděláme ještě jednu loďku, ale tu už jsme si dali, jasně. Takže tady se přemístíme, přestaneme tvořit jednotky. Vypořádáme se ještě s nima a přemýšlím, že bych vyslal armádu příště a zautočíme tady na to jejich poslední hradiště. I tak. Já vám teda strašně moc děkuju za to, že jste tady byli. Máme za sebou 2 hodiny a 16 minut. Pro jistotu si to uložím. Ať nenastane nějaký peklíčko. Chtěl bych teda poděkovat všem, co se tady ukázali. A všem, co se to líbilo. A uvidíme se brzo asi u nějakého streamu. Vodíku, měj se hezky. Tobě děkuju taky. Fantomovi, Kubíkovi a Fabrimu. Dragonovi, který se tady ukázal. A Kaštánkovi. Daignovi. Denimu. A těm, co rádi sledovali jenom. Doufám, jsem na nikoho nezapomněl, ale já myslím, že ne. Ještě se podívám pro jistotu. Ne. Dobroš. Tak jo. Mějte se hezky, hele. S pánem bohem, imperátore. I s pánem bohem tobě. Mějte se hezky. Užijte si případně nedělní den a uvidíme se asi brzo. Čau, hele, mějte se. Ahoj.